Čaute blázni, tady Nikol a dneska jsem si s vámi chtěla popovídat o 4 důvodech, proč nechodím do lesa. Tak se na to vrhneme. Takže první důvod, znáte to, v lese není nejlepší terén a tak jakž takž někde najdete kámen. No, v mém případě o ten kámen vždycky zakopnu. Druhý důvod, v lese se zabydlujou pavouci. Já pavouky nemám ráda. A taky si stavějí domečky mezi stromama, tak hezky si to tam propletou a potom někdo jde a vrazí do toho třeba obličejem, že jo? Za třetí, v lese jsou větve. Jak nečekané, prostě jdete s někým a jde před váma a zapomene, že jdete za ním. No tak vám tu větev hezky pálí do ksichtu. Za čtvrté a z toho mám fakt strach nejvíc. No neříkejte, že je zrovna funny pocit jít do lesa s tím, že zpoza stromu na vás vykoukne divočák, zamává na vás a honí vás s tím, že vás chce sežrat. Vy z toho strach nemáte? Ne? Tohle bylo takový kratší video, doufám, že vás to pobavilo a uvidíme se u dalšího videa. Čauky!